Pojď, Onem, pojď. Pojď. No pojď. Lukášku, jak dělá kočička? No, jak dělá kočička? No, kočička. Je kočička. Mňau. No, ještě, jak dělá kočička? No, ty jsi šikulka. A jak dělá Maxík? Maxík. Jak dělá Maxík? Jak dělá Maxíček? No. A jak dělá Pepa? No, tak zpívej, tak chrápe Pepa, no. A ještě jak dělá Pepa? Jak dělá Pepa? No. No, a koníčka, koníček. No, šikulka, ještě, koníček. Koníček. No, kde je koníček? Jak dělá koníček? Ne, to je Maxík. Koníček. No. A slepička. Tak. No, šikulka ještě. To je Maxíček. Jupi, no. Bude zpívat, viď? A budeme počítat. 1, 2. Pojď počítat. 1, 2. A prd, viď? Tak pojď ještě jedno. Pojď počítat. 1. Pojď počítat. 1, 2. A 3. Safra. Lukášku. A 4. A 4. A 4. No. A koupat. Koupat. No, koupat. Nekoupat. Vodičku, viď? A pusinku. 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 Ale ne, pojď, pusinku. No, pusinku. No, to je pusinka, ještě pusinku. Lukinku, pusinku. Pusinku. No. To je hrozný s tebou. Pusinku. Pusinku. No.